Ahoj lidi, vítám vás u Let's Play z Final Fantasy 8. Dneska máme na plánu cestu do tréninkového střediska, kde se máme setkat s Quistis. Tady evidentně jsem jenom se náhodou kouknul, kdyby tam náhodou byl, takže rovnou musím se trefit do dveří. To je základ toho, abyste opustili úspěšně místnost. Trefit se do dveří, zase jsem si zapomněl zapnout časomíru, takže si ji takhle rychle zapnu, on tam zatím doběhne, tak. A pakže chlapi nedokážu dělat věci najednou. Náhodou. Tak, musíme do tréninkového střediska, jelikož všude je zavřeno, protože je večerka, že jo. Je po úředních hodinách, všechny sekce kromě tréninkového centra jsou již zavřené. Vrát se do své ubikace a co kdybych se tam třeba taky nevrátil. Tak a tréninkové centrum máme přímo tady, můžeme se to ještě zkontrolovat tady na ceduli. Tréninkové centrum, ano, výborně, výborně, výborně. Vlítneme tam teda. Tak, ahoj Kvisty, jsem tady. Tak co jde? Skvěle, právě jsem si říkala, bojoval jsi už s tréninkové centru s T-Rexaurem? Ne, nebojoval, já jsem v tréninkové centru nikdy nebyl, nejsem si jistý. Já myslím, že jsi to pamatoval, určitě skvěle. Můžeš ho přemoci velmi snadno pomocí statusu S. Pojďme si projít změnu stavu tutoriálu. My si to dělat nemusíme, protože to máme vlastně nastavený. Stavové spojení, OK, v pohodě, to máme, je mi to naprosto jasný. Použij T-Rex za spánek, jednoduše spoj spánek s útokem a zaútoč. Jelikož asi spánek nemáme, pojďme, vyrazíme do tajné oblasti, přímo tady v centru. Takže se musíme napřed připravit, já se kouknu, jestli mám spánek, jestli jsem si ho vysál, protože jsem trochu trénoval. Tady si ho můžu teda, spánek mám, ale mám ho spojený s něčím jiným. Takže musím ho vyndat napřed, s tím čemu tady ho, tak ještě je trochu fail. Takhle, výborně, vůbec to nebyl problém. Proč to nejde spojit? To je větší problém, než jsem čekal. Je tohle jo, to je status útok. Tak jsem to měl už dobře nastavený, tak já nevím, co dělám. Celou dobu jsem to měl nastavený. Každopádně, koukám, že má skvěl malý HPčka, protože víte, jak kladl, tak asi jsem zapomněl dohealovat. Tady jsme, trochu jsem grindoval předtím, takže máme trochu vyšší level, já už jsem to předtím říkal. Tady se už učíme, u Kvěza Kotla se učíme už střední rafinaci střední magie, což je, vlastně by je výboj a pak je ten silnější výboj a pak je nejsilnější, tak tohle je jakoby ten druhý stupeň. Tady máme hotovou kartu, máme hotovou, tož můžeme přeměňovat monstra na karty. Co máme dál u dalších? U Shivy jsme si dodělali, myslím, vitalitu. Jo, vitalitu jsme si určitě dodělali a teď si tady děláme přidání ducha. Ducha plnosti, což bude pro nějakýho castera, jestli bude pak nějakýho postavu, která bude healovat, tak to bude pro ní určitě dobrý. Tady jsme si u Ifrita jsme si nechali udělat elementální obranu a děláme elementální obranu dvojku, což bude ještě vylepšení tý. Máme 80-130. Jinak jsme tady asi zatím nic jiného nedělali a u Sirény jsme se teda naučili to hledání, což jsme si rovnou i nastavili. Takže uvidíme skrytý save pointy a draft pointy a učíme se taky obranu dvojku. Musím ještě kouknout, jestli má teda jako nastavený nějaký GFka. To víte, že nemá. To znamená, že musíme udělat jednu základní věc. Musíme si ty GFka od někoho vzít. Třeba tady od Zela. To je zakotl. Výborně, toho nepotřebuješ, Zele jsem slyšel. Takže si veme tady Quistis, aby jsme jim mohli přidělit. Já to udělám automaticky. Dáme to takhle to. A dáme jí teda, dáme jí magii, GF a víte, tady máme tu schopnost kartu, která nám tam přibyla po tom, co jsme se ji naučili toho GFka. A dáme teda vysát předmět. Výborně, myslím, že jsme naprosto připraveni na to, aby jsme mohli vlítnout do toho tréninkového střediska a všechno to tam rozsekat. Je to teda tréninkové centrum a ne tréninkové středisko. Tak, vypadá to tady naprosto krásně, úplně lovely atmoška. Yeah. Hup sem, šup tam. Trochu pokácaný, to víte, musí to být správný terén, na to byste mohli trénovat, vytrénovat se všechno tady Gunblady a tak dále. A máme tady první souboj s novýma nepřátelema, kterým ani nevím, který to bude teď, ale vypadá to na kytky, ano, výborně. Rozsekáme je. Koukneme se, co mají hezky, jo. Kromě toho, že mají spanek, tam mají, já jsem si u ní nenastavil, to je chyba, to mi připomeňte, ať si to změním, teď potom přijde místo předmětu, abych jí dal vysát, protože ona nemá moc spelu. Zatím to teda vysájem tady u toho dešaška, ale myslím, že mají spel zmatení. Confuse v angličtině, a je to ticho. Takže jsem se vůbec netrefil, je to silence, který vlastně zabraňuje tomu, aby nepřátelé na nás kástili nějaký spely. Jako třeba tenhle, na tenhle by to nepomohlo, protože, no.
Víte, my jsme tak drsní, že se ani netrefil. Tak, umři už. Evidentně ty nepřátelé jsou drsnější, než jsem čekal. Tak, teď už bys mohl umřít. Tak, výborně. Zaschnul jako svíčka. Nezapomněl jsem na to, že mám u Kristy změnit místo z předmětu, abych měl vysávání u ní. Vysávání, víte co? Třeba uklidit v izbě. Nevím, proč jsem řekl v izbě, ale... takže dovednosti a z předmětu to hodíme na vysávání, tak jo. Alright, ještě se teda vyhýlujem, protože tamhle chudák Kristys taky nemá moc zápeček. Tak dobrý. Máme vyhýlováno a můžeme pokračovat v krásné procházce, večerní procházce. Tady hezký pařez, něco s tím pařezem, co? Nebyl tady nějaký časopis? Já si pamatuju, že tady byl někde nějaký časopis, nebyl, tak jsem si to asi splet s něčím jiným. Že jsme si něco hezkýho přečetli, tak. Vypadá to, že tu nic není, takže můžeme v klidu pokračovat. Tak, dáme to, jak nám tam hezky svítí, to je ta tajná oblast, kam bychom se měli vydat. Takže si sejfneme hru, kde bychom náhodou potkali T-Rexaura, protože s ním není žádná sranda. Tady mám několik sejfů, kde bych se potřeboval někde vrátit. Kdybych něco někde zkazil v tom let's play a potřeboval bych se vrátit, tak tady mám několik sejfů. A myslím, že to tady přeskočím, to je kecací vlastně... taková kecací část, to bude jediná kecací část v tomhle díle, jinak se tam bude furt bojovat, nebude to jak minulý díl. Je, to je tak romantický, koukněte na tamhle ty dva a na tamhle ty dva, nalevo, napravo, doprava, už jsem tu nějakou dobu nebyla, už tak není to, co jsem nejmladší, už je mi celých 18 let. Víte, dneska s tou s takovým věkovým, kdy lidi chodí na internet, to jsou takový ty 9letí, 8letí děti, co chodí na internet, tak jako 18 let už je docela dost. No, tak oni teď nic nedělají, já taky nemůžu teď nic dělat. Musíme si vychutnávat ten krásný romantický pohled. Kolik je hodin? Ano, správně. Skal se jako grufak takovým jako pohledem, jako to se mi děláš prdel, ne? Jak mám kurva, pardon. Něco po půlnoci, tak vidíte. Poznal to podle... Výborně, už jsem měla dávno Ona usnula na Římse. Teď se rychle otočí a řekne, to čumíš na mě? Ne. Nevím kazit ten romantický okamžik, budem to fakt prožívat s nima. Já, Kristy Strep, už nadále nejsem instruktor. Jsem jen člen sít, tak jako ty. Kdo ví, třeba budeme nakonec pracovat spolu. Proto jsem tě sem přivedla a přinesla jsem ti zmrzku, která se mi cestou dostala, protože jsme utíkali moc rychle. Fakt. Ne, dělám si srandu. Nic víc na to neřekneš? Mám radost, řekni to skvěle, mám strašnou radost. Pokud tak bylo rozhodnuto, nezbývá než to přijmout. To je fakt správně skvěle, tak se to dělá s holkama. Prostě tak to přišlo, tak to bude. Nedá se na tom vůbec nic změnit. Jako tohle je fakt taková zdlouhavá část, oni se tady budou půl hodiny vykecávat naprosto o ničem. To je tím, že nic neříkají. Řekl mi, že jsem jako instruktorka selhala. Jednoduše nemám velitelské kvality. To je smutný, ale přestane tam brečet na to z Římsu. Ty máš už progresivní slzy a prostě tam bude ta eroze a co rozpadne celý tady. Já myslím jenom na dobro zahrady. Dobrý, já bych teda odmačkala, ale to nejde. Byla jsem sít o svých 15. Instruktorskou licenci mám od 17. Je to jenom rok, co jsem jí dostala. Vidíte, dokud jsem se trefil, kolik je let, to jsem nevěděl předtím, já jsem jenom tak typnul prostě. No, typnul, prostě jsem to tak plácnul. Radši budu koukat do nebe. Co jsem udělala špatně? Tolik jsem se snažila. Posloucháš mě? Ten ještě nadranej, víte, jak tam docela vychlastalo dost toho. Skončila si, Ježíšmarja. Nechci o tom mluvit. Co bych měl říkat na problémy ostatních? Neprosím tě, abys něco říkal. Já myslím, že to teď jako prosila, aby něco řekl. Jen chci, abys poslouchal. Ty teď říkala, nic víc na to nemáš, jako bys... Nic víc... Tak běž a mluvit do zdi. Tak, správně, skvěle. Dobře jsi to řekl. Jenom tady zdržujeme, my musíme jí bojovat s T-Rexaurem. Co pak nejsou chvíle, kdy se chceš o své pocity s někým podělit? O to je tady Facebook. Každý bychom se měl starat sám o sebe. A o Facebook. Tak, správně. Nechci se zatěžovat cizími břemeny. Víte, Kristy znám trochu šilhá. Trochu víc, ale má krásný modrý oči. Wow. Žádné velitelské kvality. Neschopný instruktor. Možná měli pravdu. To je tak smutný. To je tak strašně smutný. Ještě, že tady máme takový krásný pohled jedinej ve hře, tak na tu rozsvícenou zahradu v noci.
jiný pohled už, jinou možnost už mít, nebudeme se takhle na to podívat. Tak, výborně. Teď si to budeme se sejfnout znova, nevím, proč jsem to nesejf teď potom, protože kdyby jsme umřeli, bychom to museli zase poslouchat znova, protože to je čas, co musí být nějak jako, která musí proběhnout. Tak jo, jdeme na T-Rexaura, musíme ho někde najít a rozsekat ho. Nakrát ho do salámu. Dáme si ho do salámku. Pořádně tlačený salám. Ano, dáme draft point. Tak co, bude to T-Rexaura nebo to bylo z ty kytky? Těžko říct. T-Rexaur, oh shit! Skvěle, buď opatrný. A neříkala nám dobře, že to bude úplně v pohodě? Nebude lepší utéct? Vůbec. Nemo rozsekat. Má něco zajímavého, má úplně ho. Je na čase to tady trochu rozjet. Nevadí. Jdeme usekat tím autotekem. Trochu to stlumím, aby mě bylo vůbec slyšet přes ten rámus, tohle zakotla. Tak. Hlavně detailně. Hlavně se nesmí zapomenout healovat, jako v každém. O, 851, s čím je krátký proces. Tak a dej mu, pořádně, za 98, dobrý, vůbec to dobrý nebylo. Umíš se léčit, tak se vyleč. Každopádně, nemáme vůbec, co bychom na něho poslali. Jako teoreticky nemůžeme poslat spánek a posílat na něj jenom GFka, protože spánek nejde, GFko spánek nezruší. Ale musíte se trefit s tím spánkem. Tak dobrý, no, tak pošlem další GFko, já ho zatím uspím, aby nás tady neukousával. Pardon. No, vidíte. A je to tady. On si tam klidně to nespí a... co jsem chtěl vlastně říct. Chtěl jsem tady poslat ten spánek a on se klidně vyvolá GF-ko. Takže snad už se trefím teď po druhý, až to na něj přijde. Snad to přijde. Tak umři T-Rexaure, musíme ho zrakvit. Quistis, musíme ho zrakvit. Necháme si skvěle stáhnout na nízký HPčka, aby jsme mohli rozsekat Rimmed Breakem. Break. Jo, je to break. Byl jsem poučen, že se to neříká break, ale že to je fakt break. Ale už by se mohl trefit s tím spánkem, když máš ho nastavený na 10 milionů, no, tak tref se, teď, správně. Nech tam zabije Quest za kotla, protože to bude pak hodně špatný. Vedle, ano, výborně. Přesně tak se to dělá. Hlavně, že to máme nastavený, tak jak to nastavení máme. Quistis nám prostě zase kecala. Já myslím, že Quistis to umí tu hru hůř než já. A to je naprogramovaná v té hře, takže je to vlastně blbost, aby jí měla hůř. Ona vlastně je vůbec blbost se o tomhle něčem tak vybavit. Tak pojď Quest za kotle, rozsekej to! Jsem si měl nastavit šivu, protože myslím, že je slabý proti ledu. Ale tak, my používáme jenom Quest za kotla, tak... Ale mohl jsem vám slíbal, že vám ukážu i jiný GFka, tak bych to jako mohl už konečně splnit, ale tak... Víte co? Mám to nějak nastavený ty GFka, nechce se mi do toho močát. Tak a teď tě uspím. Chce se ti spát, výborně. Víte, stačilo. Vůbec to jako nebyl problém. Já tady nemám hlavně to. Mám tady dost ohně, tak do něho pošlem oheň. GFka a magie by ho neměla probudit, jenom útoky fyzicky by ho měly probudit, takže asi tak. Takže vlastně teoreticky do něho můžeme teď jenom šít, dokud nechcípte. Nevím, jak je to s limit breakama, ale... Ty si myslím, že ho probudí, hlavně když Zel má Zel, skvěl, já jsem z toho Zela úplně zblblej. A to by nás musel trochu stáhnout dolů ty HPčka, aby jsme mohli používat, nebo si je můžeme stáhnout sami. Vidíte, furt spí, jak zabitej. My jsme si mohli udělat jako takový trochu emo styl, tomu znovu nespal. Jsem to jak zakřik. Tak, trochu se sekni do sebe, tak, trochu emo styl. To vůbec není dobrý nápad to dělat takhle, protože Quistis nemá nastavený předmět, takže nemůže resovat postavy. No víte co, když to půjde do tuhýho, tak zdrhneme prostě. A slibuju vám, že už vyměním ty GFka a budeme použít něco jiného než Quest za kotla. Třeba tu šivu, na to se líp kouká, má hezčí animaci. A vypadá i líp, nevypadá jako nějaký oslizlej slimák s křídlama. Tak se vyhýluj, tak se mi vyhýluj, skvělé. Ten spánek evidentně není efektivní, jak jsme si všimli. Au. Teď jsem se vyhýlil a ty mi ukosneš hlavu, je to možný?
Na ty hajzle, za 93. Musíme ho skenovat, nesmíme na to zapomenout, musíme ho skenovat, kolik má HPček, aby jsme tak přibližně věděli, jak dlouho tady budeme řezat. Protože kromě toho, že musíme zabít Rixaura jenom tak, ale jsme měli pocit, že jsme ho zabili, ne kvůli tomu, že jsme ho museli nějak zabít. A je docela z něho dost zkušeností, myslím něco přes tisícovku, nebo nějak tak prostě okolo tisícovky, což je level. Jeden level. To je dobrý na téhle hře, že prostě každý level má jenom 1000 expů. Na rozdíl od jiných Final Fantasy, kde se to jakoby furt násobí ty expy, takže potřebujete víc a víc a víc a víc. Což je vlastně i logický, je to vlastně ve většině hrách takhle udělaný. Tento skola fakt chce sežrat. Tak jo, tak si ho skenujem. Scanning, scanning. Tak ok, analyzuj, analyzuj. Ano, má ještě 8500 HPček. To mám ještě co dělat, holky a kluci. Kromě toho, že si musíme vyhlovat zadek, asi nám chcípne GF-ko, tak to nebude vůbec dobrý. To vlastně ještě, abych na něj 10x poslal kveza kotla, no, to bude velice zábavný. Vlastně ono nemá cenu, abych teď vůbec kecal, takže tam hodím timelapse a bude, až budeme umírat, tak se přihlásím s komentářem, ja? A to tam je mrtvej, úplně mrtvej. Jak jsem řekl, prostě nebyl to žádný problém. Bylo to sice asi trochu nudný, prostě se na to koukal, dostali jsme každý jednu úroveň. Dostali jsme kus magického kamene, 10 APček, zakrtl se úroveň zvýšená, což je docela jasný, když tam byl asi jediný GF, který tam bojoval. Takže se vyléčíme. No vidíte, ale Skull má už skoro 1000 APček, no není to skvělý? A to nemá žádný vlastně, no vlastně možná tam má nastavení. Že on to zvýšuje HPčka, a kozolet, kdo chce kozolet. Tak Skull si ho vezme, protože jo, a tak jsem trochu přemýšlel při tom timelapsu. Jsem přemýšlel, vlastně pro vás to mají timelapse, ale pro mě to bylo, když jsem bojoval. Jsem tam vlastně furt spamoval ty stejný spely. Ale přemýšlel jsem, proč nefunguje ten spánek, a ono jde o to, jako čím víc toho spelu prostě máte, jako nastakovanýho prostě u vás, tak tím větší je šance, že ten status efekt na ten útok bude. Takže kdybych měl, já nevím, maximum je 99, takže kdybych měl 99, tak já nevím, mám třeba 50% šanci na to, že mi to procne ten spánek a že to uspí to nepřítel, jo. Ale když jich mám 5, tak tam mám, já nevím, 3%, jo, tam tak plácám, já nevím, kolik to je, jo, ale tam to bylo napsaný. Já se můžu kouknout klidně po tom souboji, až zabijem tohle hnusáka. Umři, tak strašně umři, a ty si vysaň něco, ať máš třeba ticho, si vyspaň. On má spánek a ticho, no. To jsou dva spely, které spolu strašně souvisí. Těžko se vyspíte, že je tam Rámus. Tak si na sebe hodíte ticho a pak spánek, ale je to samo. Je vidět, že teď Kristy dostala Poison. To je vlastně poprvé asi to jsme tady dostali v té hře, což je docela taky zajímavý. Já teď ale nevím, jestli ty status efekty zůstávají i po souboji. Tady ve Final Fantasy 8 zůstávají, vidíte. Modrá barva znamená ne dobrá, než by byla modrá dobrá, ale že to je hodně špatný. Takže se to vyléčíme takhle naprosto v pohodě. Takže se ještě vyhýlujeme jednou, protože nás ještě čeká jeden zajímavý. Já jsem vyhýloval zela, tady vůbec se s námi není, to jsem neměl. Každopádně nás čeká ještě jeden zajímavý souboj v tomhle díle. Pomozte někdo! Kvistis, honem Skvele, pojď Skvele, pojď, honem tady do křoví teda, no do křoví, to je ta ženská, jak byla na začátku, Skvele, my se známe, zachraň před tou lítající vášku, já jsem si zase zapomněl ten bioli, já se z toho zblázním, Skvele, Kvisty,
Tak pojď, ty. Je. Yeah. No, viděli jste, kam na mě nalíte, tam přímo na rozkroku, já. Yeah. Ten Brock ví, co chce. Každopádně tady mají boss fight. Což pro nás nebude vůbec nic těžkýho, protože nejpošlem naše oblíbené GF kokle za kotla. Já vím, že má nový spell, má, kromě toho, že má oslepení, což je dobrý spell, má ještě tenhle, což je, měl by to být shell v angličtině, ale štít je to v češtině. To je asi, shell je shell prostě, no. Shell je shell. Shell, shell až do shell. To je vlastně, jako máme protect proti fyzickým útokům, tak tohle proti magickým útokům, ochrana. Tohle je docela jednoduchý boss, takže bych zase preferoval taktiku si nechat skvělá stáhnout na malý HPčka a... Víte, umřeli mu kamarádi a... On už s tím vůbec nic nenadělá, jakože bere 28, to je docela trapný, kámo, to je docela trapný. Na tebe mi doma je líto používá GFka. Bum! Tak, dobře, po palici si dostal. Ježiš, ten nandavá, ten tak nandavá. Ale jako na tebe je furt nejrychlejší používat ty GFka. Jak říkám, na začátku hry prostě je to nejsilnější, co máme. Těžko vymyslím něco silnějšího teď, aby ty souboje byly co nejrychlejší. A tohle jsou takový ani moc nejsou zajímavý souboje. To počkejte, až budem dál v té hře, tyjo, to budou zajímavý souboje. To tady budu asi celý díl bojovat, nebo já nevím, ale budu tady potít krev prostě, abych toho se zabil. No asi to, takhle to asi nebude, protože si to vygrindím ty postavy a budou tak silný, že budem dávat ty bose na dvě rány, jo. To by bylo taky docela, kdybyste to napsali do komentářů, jestli chcete, abych ty postavil, no vidíte, po bossovi, jo, naprosto bez problému, dvě GFka, dvakrát jsme na něho sekli, boss úplně k ničemu, zlatý T-Rexaur, s tím byla aspoň sranda. Ale tady s tímhletím, mágův kámen s velkou magickou mocí, výborně. A Kvezakotlu se nám naučil střední magii. Je. Není to bezpečné, radši pojďme, no, to mi nepovídej, když tady přijetil takový hovado velký, hovát. Dobře, pojďme. Tak, já jsem se s ním ale chtěl poděkovat, nebo tak něco mu prostě říct aspoň. To je nevděk, tady zachráníte nějakou relativně hezkou holku a ani vám nepoděkuje, kdo to byl? No, Quistis, přesně tak, kdo to byl. Skvěl ví, kdo to byl a my to budeme taky brzo vědět. No, brzo, nevím, jestli brzo, ale časem to určitě nebude. Tak myslím, že jsme tady v tom tréninkovém centru skončili. Nic zajímavého se tady vůbec nestalo. Já jsem se chtěl kouknout ještě takhle na Skvěla a... Spojení magie a chtěl jsem se kouknout... Tady nemáš nic, co bys si tam dal? Možná tady výboj, to ti zvyšuje elementální útok. Aha, vidíte, tady je to krásně vidět na tom výboj, vidíte, mám 9 výbojů jenom, tak je to problesk 4%, ale ledu mám 45 a je to 22%. To znamená, že když budu mít 99 ledu, tak mi to nedá 100%. To se musí ještě nějak asi s něčím kombinovat, bych řekl. Potřebuji se dostat zpátky. Zpátky, kámo. Jo, tak tam máme ten výboj, tak. Já mám špatný tlačítka, na to nevidím, jak hraju pod mě. Vidíte, máme 11% na ten spánek, že dostane při útoku, dostane... Tady máme vlastně elementární útok. Vlastně elementární útok, což je damage elementární, elementární obrana. A tady máme statusový útok, že mu dá teda nějaký poison, silence nebo něco. A obrana proti nějakým statusům. Máme tam Ezunu, máme všude 2% skoro. Kromě smrti a ještě něčeho, což podle obrázku nepoznám, co to je. Tak, jo, ještě nastavíme. Kvezakotlovi nastavíme něco, co by se mohl učit dál. Co by si mohl učit dál? Karetní mod. Tak se nauč karetní mod. To je vlastně... Mám tady ty dovednosti, tady nám přibyla ta střední magie. Můžeme teda... Jo, tady nám tohle přeměňuje, to nám nepřeměňuje z předmětu, ale z magie ze slabší nám to rafinuje na to lepší. Což je docela hustý, třeba tady oheň si můžeme přerafinovat. No, a máme lepší oheň. To znamená, že si to rychle přehodíme takhle. Já tady strašně zdržuju s tím, já vím, promiňte. Ale přehodíme si to na zápal. A hned nám to zvýší sílu. Protože máme do toho zápal. A každopádně tu magii, co má výměna. Můžeme teda vzít si ten oheň a dáme to třeba, nevím, někomu to dáme, ať to tady třeba dej vše. Tak, aby respekt tam zbytečně neměli nižší ranky tý magie. Pardon. Quistis, byl to krásný večer, romantický, ale musíme se rozejít. Nevím, proč jste se tak složitě stoupli teď, ale dobře. Skvěle, ne každý dokáže se obejít bez ostatních, víš?
Ale ty to dokážeš. To bylo hluboké na zamyšlení, musíme se nad tím zamyslet. Co tím chtěla říct? No, nad tím by se měl zamyslet právě skvěle. Já nevím, no, tak asi půjdeme spinkat, ne? Když nic jiného nám už tady nezbývá. No, probíhám si po zahradě po půlnoci, vůbec tady nikdo není, mohl bych tady jezdit na kolečkových bruslích, kdybych je měl a musel bych si je koupit. A já nemám peníze, protože jsem chudý student a nedostávám výplatu, ale zítra možná výplatu dostanu, nikdy nevíte, kdy dostanete výplatu, když jste člen. Zel, konečně, ten je vykalený. Tak Zel, co nám řekneš? Kde jsi to byl? Hledal jsem tě všude. Byl jsem tamhle v parku. No, v parku. Teď jsem oba si jasný a hádej co, máme své vlastní pokoje, baby. Oh, baby. Tvý nový doup je naproti toho starý, vlastně. Chtěli, abychom ti, chtěli, abych ti vzkázal. Člověče, trvalo mi to věčnost. Jo, abys mu vzkázal, že máme ty pokoje takhle u sebe. Tak jo, tak ještě něco povíš. Tvý nový doup je naproti toho starého. Díky, to jsem přesně potřeboval vědět, protože nový doup je. Abych nešel do cizího pokoje, víte co, to je důležitý. No jo, mám krásný pokoj, dokonce mi přestěhovali Mowgliho tamhle. Což jsem si vzpomněl na to Sikky doma, jak mi tam furt prominovali a tohle parchanta, tady vlevo na posteli je, vidíte ho, půjdu se prospat, tak, to je slovo chlapa. A jelikož se nám Let's Play už chýlí ke konci, budeme muset ukončit, jo, ukončit, ne, že bych z toho měl radost, ale čas je neúprosný. Skvěle, dostali jsme první misi, zdá se, že míříme do města Timbru. Sraz je u hlavního nádraží, já jsem to měl říkal Timbr, ale koukal jsem se na anglické Let's Play toho, Final Fantasy, a tam tomu říkali Timbr, tak tomu taky říkal Timbr, ale jsme byli jako světový, globální. Sraz je u hlavní brány, výborně, pospěš si. On se ani neslyším, jde prostě takhle spát a takhle bude celou hru. Každopádně děkuji za shlédnutí dalšího dílu Final Fantasy 8. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě mi tam zanechte ten komentář na to, co jsem se ptal, jestli to nepamatuju, ale říkal jsem, že tam máte dávat komentář kvůli něčemu, ale každopádně díky za shlédnutí. Mějte se, čabás! Tohle je kavárna, tady se dělají hotdoky. Vidíte, máte hotdoky? Co pak je? Zase si zraněný? No tak asi když chodím, tak nejsem, ne? No, to si koupíme, to si musíme koupit. Tvé vypadá takhle, je to strašný hnusák, ale nenávidím ho.